Dopal jsem přímo mezi ně. Počkej, házím si ty věci. Tak je to fajtí sám zatím. Házím Gatling. Mhm. Je nice, ale že ta tureta nevidí přes křaky, to je nice. No, vidí na půl kilometru daleko. Jo. Takže no, tady jako... doprava musíme jít. Jo, já jsem tady narazil nějaký kemp. Ojajaj. Zabil mi můj drop pod. Jsem si lehl prostě přesně a nedošlo mi to, že jsem to hodil. Jo, Pepa. Ne! No vystřelil. To si až srandu. Poslední z nich a to dá. Na jakou stranu to mám nastavit ten radar jako? Ještě doprava, doprava. Teď dobré, dobré, dobré. Jak z toho odejdu? No, Ečkem. Rychle. Dobré? Tak může to takhle speedrunovat. Mhm. Tady hodím další orbital na to. Na nějakou tu malou jenom. Já tam házím airburst. Mhm. Nice. Ale tady mám granát, já tady mám granát. Chtěl se trefit, ale někde. Jsem tu minu přeskočil. Máme tady vůbec jít? Tady extraction, more. Dík. Kam? Mhm. Kam jsem to hodil, ten orbital strike? No to já nevím. To špatně jsem ho hodil, no, jakoby. Nějaký velký devent. Jop. On to přežil hit. Fuck, granát! Dobré. Musíš jít zezadu do něho. Tak ještě, že... Dobré? Tady nemůžu. Oh no. Oh no. No musíš. Jo. Reinforcement. Ne, já jsem hodil resupply, nechtěně. Fuck. Bude jak nechtěný, to má pejný kód. Minus 3 rare samples. To dáme. Ty padaš taky? Jo jo. Okay. Mhm. Ale nemám fucking tu, víš? No, dobrá no. Tak Boraz mě sežehnul, jak... Někdy by se nechumililo. Dovezl zpátky. Tak, jakoby... hituj ho dozad, hituj ho dozad. Dokud jde po mně. Mám tady... Úplně... Nějaké jináčí věci na práci. Kam střílíš? Bude se, je staknutej. Rozřezal mě na půl, typeček. Super. A on umřel. Máš, máme achievement. Defeat Hulk. Tady je další základna. Minuta pade. Jdeme extract? To nejde, ne? Mhm. Super. Stačí to clearnout a zavolat ho. To, jenom jak dojde ten čas, tak oni odletí a nemůžeš používat ty strajky. Nějak to můžeš dokončit, kdy chceš. OK. A tu je ta safe. To zachránila tě? Jo. Uha. Pojď, ty teda máme. No pojď. No musíme to zničit, ale. No! Jsem zabil, moje tureta mi fukla. Moje tureta mi urvala hlavu. Say dada. Say dada. Krásná demokracie, fakt tady. Super, miluju to. Vzadu, vzadu je zatím. Kde? Jo, no vidím ta... ho. Střílím tam rifle. Dělej. Musím přebít.
Netrefil jsi to. Mámo. To se odrazilo! Já to netrefím. To se fucking odrazí od toho. Dobre. Nemáme ty stratagemy. Nemáme, no. To dáme. Se nemůžeme ani revivenout, jo, ale... No. Jdeme pryč. Užit. Za minutu přichází. Mm-hmm. Za minutu 30. Uha, to jak jsme dali? Nevím. No, zatím nedali, ale tak snad. A to byl jen začátek, tam za ní to pokračuje. Mhm. Dobré, kolik jde? Dělej, máš 15 sekund. No, jsem zaházel granáty ještě. Aby se neřeklo. To bylo stressful. Mhm. Tu jde ta moje popravila. To začal, tím začaly ty problémy, no. Je tam úplně vzadu. Ten fucking plot průhled nejde prostřelit. Vidíš ho tam vzadu? Už jde, už jde, už jde, už jde. To tam je. Zkusím tu rekolesku. Neveď ho na sebe a já ho zkusím dozadu, mu to tady tím kanonem do našvihat. Já zabiju tu rekolesku asi. Okej. Okay. Hm? Stačí dvě. Mhm. Všichni mi naběhli přímo do toho. Mhm. Pohoda. Mhm. Dobrá. Au. Dostal jsem. Aha. Headshot od z rakety. Chceš letět dovnitř? Jo. Já si musím zpátky pro tu recoil z rifle. Mhm. Nice. A tady tu věž ještě můžeš zničit nějak. Aha. Ona, tu stříjí po tobě ta věž. Jaká? Tady tahle. To tu jdete. No a jak ale? A musíš rekoles nebo... No. A musíš mít to. No už... ano. Ono už se na tebe otáčí taky. Počkej, fakt já jsem to fuck upnul. Wait, no. Já bych. Tady, naleď do ní prostě. Já na ní dopadnu. I to nic neudělalo. Ještě nefany. No, už se to točí na mě. A co jako máme dělat proti tomu? To nevím. Spadnou třeba dolů a zlomit si nohy. Odbytl. Počkej, já tu hodím další RF strike, jo? Utíkej. Uteč. Skoro to vypadalo epicky. Jako vypadalo, no. Tady plitváme prostě reinforcement tady na... Tady na ty věci. Jo. Jo. Víš, bugnulo tady nějak. Až vidí tam Gatling Barrage. Ty kam ji hážeš? No už se mě hodil. Okay. Aha. Tady jsou dva velcí. Oh shit. Mám poslední náboj. Teč. To ti do toho, dá ti to, dobré. Co tam? Jo, jo, všichni. Je bacha. Už tam fucking... Dead. Jo,
Uteč, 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 tady dole, doprava, utíkej doprava, utíkej doprava. Za náma jich běhlo tak třeba 50. Těch malých. Mhm. Oh shit. Mhm. Za náma? To vím. Mhm. Tak, ještě další před náma. Utíkám, utíkám, ranuju extrémně. Ještě. No, pojď tady do toho lesa, pojď do toho lesa. Rychle. Před náma. Dobré, kolik jich běží? Dobré? Počkej. Dohaj! Já utíkám. Před náma jsou další. Dobré, kolik jich tam je před náma? Jak to líto? Dobré, no. Dobře. Takže mají Stormtrooper aim. Já hazím resupply. Hazím si svoji zbraň zpátky, protože ten flamethrower shit. Co bylo? Enemy artillery. Fuck. No a běžím na ten. To tady před náma, pojď. Dobrá, oni jste zničili sami, nebo ty to, jsi udělal? To jsem hodil já do toho. Ty jsi vystřelil a mě ten... Mě to hitlo, ten zadu. Ten splash. Jo. Granát. Proč nám to asi granáty? Enemy artillerka. To hned zničili. Dostal jsem direct hit. Ale jakože direct. Raketou. A přežil jsem. Oh shit, je ten velký. Ne! Dobré. Man down, man down. Rychle. Oho. Chci spadnu na tu loď. Nedělej to. Jsem spadl k ním. Pomoc. A co mám dělat? Dobrá, jdeme, jdeme. Granáty tam nahazím. A ono mi to jítlo. No.